Dobrý den, jsem Věra z Kostelce nad Černými lesy, krásného města nedaleko Prahy v České republice. S demencí žiji již 3 roky. Vyzývám vás, abyste podpořili výzvu evropským lídrům, aby se demence stala prioritou. V první řadě je to otázka sounáležitosti. Musíme zajistit, aby se lidem s demencí dostalo péče a podpory, kterou si všichni zaslouží. Za druhé, investice do výzkumu, včasného odhalení a podporných služeb mohou pro lidi žijící s demencí znamenat zásadní změnu. A konečně jde o zachování identity. Měli bychom lidem žijícím s demencí umožnit, aby mohli i nadále vést plnohodnotný život a i nadále zůstat tam, kde to mají rádi. Tím, že se demence stane prioritou, může Evropa jít příkladem a inspirovat výzkum, inovace a solidární péči. Připojte se k této výzvě. Společně můžeme dosáhnout skutečné změny.